Čau, to je Darek Michal, vítám vás u třetího dílu tady z mojí single player Hexit série a v tomto díle, jak jste ještě poznali z názvu, tak půjdeme do toho druhého hradu, protože v minulém díle jsme byli v tomto, čili dneska jsem se chtěl podívat sem. Tak, já to asi musím díl prodlužovat, pouštím si stopky, dneska je pátek, 22. září, teďka je půlnoc a tenhle ten díl je speciální ze... No tady to je video speciální ze dvou důvodů. Za prvý tím, že je půlnoc, je 23.59 aktuálně. Takže tak pozdě jsem snad ještě nikdy ani nenatáčel, mám pocit, to za prvý. A za druhý, tohle je taky první let's play video, který natáčím tady po přestěhování do nového bytu, takže... No, tak jo, čiže já to teda se musím díl prodlužovat, koukám, že vám zapadá slunce, čiže já se ještě jenom vyspím. Na konci minulého dílu jsme byli dáme v té věži, kde jsme to trošku pofailili. Tak jo. Jo, počkám, že... Jdu spát ještě ne, takže... No, já se tady sklidím, co tam tu vyrostí, že to mělo všechno vyrostí snad. Tak. No ne, tohle bychom měli, ještě tady jedna vyrostla, tak jo, takže... Vrli stranou tohle, je to se mi bude hodit víc na ten chleba, přece jenom zmrklý toho tolik nemám, ty hlavně kvůli prasatům potom později. Aha, došlo, že zbytek dosázíme mrkve, OK. Tak, ještě sem a sem, tak výborně. Tady si vyvíkáme tuhle kytku. Nic moc zajímavého. Ještě furt nejde spát, to nic tak. Ne. Jinak malinko jsem hrál za kamerou. Od minulého dílu. A udělal jsem to, že... Spím se a hnedka vám to ukážu. Není to nic velkého. Ale včera jsem tady malinko hrál a opravil jsem si kompletně brnění všechno, co jsem měl, takže tohle, počkám, mrkve ještě můžu uklidit. Sem patří, no jo, tady jsou 40 mrkví, což už je paráda, namnožení nějaký prvotní, tak jo, my jdeme do toho hradu. Je krásně vidět na minimapě, no, už se vám teda ukáže, tak už jsem pomalečku ukazil v tom rohu dole. Já tam zajdu v rychlosti, už si připravíme rovnou mé časy. Například mohu by tam docházelo už teďka začátku k nějakým soubojům. A nahoře koukám nějaký ten slime ostrov. Tam v tom radu to je to, kde jsme byli minulé. Štroset někde. A tady by někde, pokud se nebyl, to měl být ten druhý, ne? Kde je? Ale že by byl už tam, nebo to je ještě furt tady ten? Ne, to je ještě furt tenhle ten, čili on je kde? Jo, je tam, ne, počkejte, tam je co? Jasně, on je tady, aha. OK. Dobře, jdeme dovnitř. Asi se tam prokopeme, nebo to přeskáčeme. No, tady se nic není, hele, tam jsou dia. Ty si ho všem vezmu, ty se mi hodí. Takže v momentě, že bych jich jde, ano, tady máme šutry, takže jídlo máme, o to s tím by problém být neměl. Koukám, že mi ubírá jídlo, že obtížnost je taky puštěná. Takže se vezmu ty dia a... Tak. Vrně 11 dia, ty se vždycky hodí. Tak a my si nějak musíme přijít na to, jak se dostat dovnitř. A pravděpodobně bychom to zkusili projít od zhora, čili to znamená, že půjdeme dáme do té věže na začátek. Jo, OK. Tady koukám nějaký provizorní schodiště, čili tam se klidně přes něj můžeme nějak dostat dovnitř. Každý jsem tam ještě musel být schopný skočit. Tak, dobré. Jo, a tady je vnitřek, OK. Takže to tady trošku osvítíme už. Provizorně doufám, že je zapnutý spawnování příšer. A mělo by být. Nevypínal jsem toho, že pokud to není nějak nastavení na server, tak by mělo být pořád zapnutý. Tak tady jsou torče, to je dobrý. Tyjo, to bude pěkný hluboko.
Aha. Dobrý, je zapnutý spawnování příšer, já jenom bych ráčil dovnitř. Au, už nemůžu. To je. Jako kámo, to je smysl. OK, takhle pozor. Aha, tady bude past. Tady už je past určitě. Jo. Dobrý, sem se nedostanou ke mně. A tady bude past. Nebo ne? Jo, je tu past. Je tu voda. A ta vlna jede někam úplně dolů. Kdybych tam spadnul a umřel, což není dobrý, takže my to uděláme jinak. Počkejte, tak. Au. Dobrý. Právě mě zajímalo, kam to posouvá ty šutry, ty jo. Ej, proč to posouvá? O co fakt? Hele, on je ten zombík tamhle, budem říct ti. Tak, a jíkaz tam utopíš, ty šmejdy, já ti dám. Pojď sem. Zavřete se. Tak, výborně, další tam je. Zavíráme. A on jim to nic neudělá, no jim tak takhle. Jo, kdo to vyhodil úplně za mě. Tak, dobrý den, co vám topí, to je pozitivní. Kolik? Jo, ještě jeden. Tak pojď. Pravdě... Je to tady pěstně asi skopnou, počkejte. To jsem měl možná udělat hnedka na začátku, co? Jestli tady s ním takhle mám na... No ok. Ještě dneska to bude malinko zmatený, tak se omlouvám. Je to tím, že teďka jsem celý týden od úterka vstával asi v 5 ráno, takže... Jsem celkem vyspalej a to popravdě trošku slyším do postele, tak tady bude další. Jasně. Hehehe. Tak a tady někde bude určitě plno zombíku. V nějakým pokoji. Nebo nějaký místnosti, lépe řečeno. Tak, je, tady jsou. Jsem našel. Ahoj. Měj se. Skeleton, zombík, aha, tady je spawner. Když tam naběhneme, zabijíme všechno, co tu je. Se spawnerem uděláme krátký proces. Tak, co pak je tohleto? To... Je možná nějaká past další, takže opatrně. Ojojoj, pojďte sem, pánové. Ale ten už má kamenný meč. Je, je. Ale dobrý, že se nedostanou, oni jsou blbí. A, esence. To mě zajímá, co tady bude za bossa, jestli tady bude zase ten nekromancer, nebo jak se jmenuje takový ten, se kterým jsme bojovali už minule. Hele, druhá. Nic zajímavého. A můj další skeleton. Tohle jsou možná nějaký... Nevím, co to má být. Jo, tam je v diamantovým brnění, takže... Se na něm připravíme. Tak. Nic. Nic, tady byl akorát ten jeden spawner, OK. Tahle páčka, to zatím zkoušet nebudu. Co se to děje? Co se tam nad ním běhá? Au. Ten bude celkem sranda, ten... Počkej, tohle je dobrý. Jedno a po druhé musíme. Tak, dobrý. Mohl by dropnout něco, nedropl. Co celkem divím. Mohl dropnout nějaký brnění, co by bylo, že měl je enchantovaný. Tak, zkusíme tu páčku. Já jsem opravdu nejsem jistý, že to páčka dělá, takže nevím, jestli to chci zkusit. Asi nic. Byla, že tady jenom nějaká okrasa. Tak, tady se dá jít ještě nahoru. Nebo ne? Ne, no vypadá, že... No počkejte. Bychom měli jistotu. Když tak to tam rovnou i osvítíme. A, jasně, to je. Já jsem to tušil, tady bude truhla. Jenom jedna. Zajímá mě, hele.
Iron Bow. No nic, když tak víme, kde ho máme. Já ho zatím brát nebudu. Je. A vrátíme se sem, když tak pro ně někdy za kamerou, asi s tím, co dělá ten... Teď jsem si... Ale... Tak to zase poslechneme, to už jsem hodně dlouho neslyšel tu hudbu. Tak. Au. Myslím, že jsem to právě posral. Ano, posral. Tak, takže pak to jsme. Jsem si to měl odkopat, sakra jsem vůbec. Měl podkopnout. Tady určitě byla někde truhla. No, tady je truhla. A přežila. Ne, to už to bylo. Jsem blbec, jsem si to měl podkopnout. Ale byla tady bylo jenom jedno TNTčko. Nahoru se nikde jít nedá? Nedá. Nebo dá? Nedá asi co. No, je to tady pěkně spláchlo. No nic. A tam nahoře jsem ještě něco slyšel, počkejte, ukažte mi minimapu, teď jsme tady v té hoře. A my jsme byli v této věži, tady pokud se nepletu, jsme někde kopali ty dia, jasně, tady je ten strom, co jsme přišli z této staly, takže ještě nějak chtěl dát, pokud se možno sem, přemýšlím, jak zkusíme se, musím tam prokopat přes zeď, počkejte, ne, to jdu na druhou stranu, to nepotřebuju, a on zase přišel. Já jsem zmatený. Nic není. A ještě možná něco tady, to já možná nevím přesně co to je. No i počkejte, zkusíme se vrátit, kvůli mám přišli, takže. Op. Pa, pa. Zkusíme zpátky do té věže a nahoru. Tu. Tak, tady jsme myslím začínali, pokud se nepletu. Tady, ne, tady ne ještě. Je to úroveň, ve které jsme začínali. Jo, tady jsme začínali, jsem se přirazil a tady ta nic není. Co tady, tady se dá ještě okolo. No, tam je nějaká miniaturní věž, tam se klidně taky můžeme jít podknout. No, tady nic není. Takže momentík, takže... Přišli jsme tady, tady jsme myslím kopali někde ty dia. Tam tím si nebych měl bydlet, ano, tam bydlím. Třeba bych chtěl ještě tudy někudy. Tady to vede dolů ještě dokonce aj. Ale... Vypadá to, tu nic není, co? Ještě co je tady, počkejte. Tu něco je. Musíme se prokopat dolů. Já se teďka udělám blbost, tam spadnu někam, počkejte. A! Ah. Past! Zajímavá past. Je zajímavé, co dělá. Ale nikdy, jak jsem to rozkopal, tak to asi nezjistím, co? Ale počkejte. Aha! Tady jsou ty pisty. Tady my už jsme byli. Tady už to známe. A jsem to podělal. A! Ah. Teď jsem si tam všiml toho brešoplitu. Počkejte, je to něco? Teda když už jsem tady... Ne. Ne. To není, to si bude. Počkejte, ale možná ještě něco. To je možná jenom budiště, ne, ne, ještě tady nic není, tak jdeme zpátky. Potřebuju bloky. OK. Já jsem se nedostal, a dostanu, hop. A jsem se ještě od těch, to vyšupuji tu. Udělám chybu. Jo, to jsme se tady počkat. Tady nic... Počkejte, no, že nic není, tady to vypadá takový podezřelý. Tady to je podezřelý. Pak to nic není, jo, pak to nic není. Tady myslím, to je ta růka, kde byl ten spawner, jasně tady byl ten spawner. Tady byly ty zombíci, asi 50. No, takže to je všechno. Machal se tady na ty blbosti. Tak, tady jsme měli ta dláčka, tady to tak. Já se to možná nepustí, jak jsem to rozbil, nespustí. OK, čili zkusíme jít zpátky nahoru. A to znamená, že tudíž hrad máme projitej, že já jako už tady nic nevidím. Venku prší, co se mi nelíbí. Už tak vypnu. No jo, je dokonce i tma, je všechno, že...
Omlouvám se, snad to nebudete považovat za moc velký cheat, ale... To bude. Mám 18 FPS, tak a počkáme ještě, až se to vypne. Tak kolik skočí? 50, no. OK, já to tady takhle jenom ještě provizorně otorčkuju, ať víme, že jsme tady byli už teda. OK, takže kde byla ta věž, co jsme viděli, je tamhle. Zkusíme se tam jít mrknout. Že tamhle nic není, to už jsme zjistili. Tady jsme kopali, tamhle je ta díra. Já bych zkusil, hele, tam je nějaká lidová věž. Čili jsme se zkusili pojít do věží. OK, jdem tam. Nemáme co ztratit už. Jako to já popravdě čekal jsem, že... Bylo aspoň něco jako minulé, minulé jsme si odnesli celkem dost dia. Pouček. Není. Oni skáčou někde, blbci. Tady jsou. Ahoj. Máte se? Jdu za váma. Tak. Ježiš, ten je zase nějaký. Ne, ani zase se bral. Můj meč, dej mi můj meč, já chci svůj meč. Tak. Musíme zabít toho nabůstovanýho. Co je zase tohleto? Proč se nemůžu hnout? Vrchy. Tak. To tam zase něco po mně. Viděli jste, co bylo to hnědý? Viděli jste to? Ale uhlí beru. Beru, au. Ale jsi byl vzorný, malej. Co jsem? Taky. Měj se. Tak, tu se jdu, já chci nahoru. Tu těch šípů tam. What? Pavouk zase nějaký nabustovaný hajzo. Malej. Co se boucho, viděl? Zase někde něco boucho, slyšeli jste to? Tak, jeden. To je nějaký bublé. OK. Nepotřebuju. Au! Proč si předávám vlastně ten klupán z ruky? Jau! Já to jsem si dá pomoct. Ježiši! Ne! A ještě se laguje server, no to je radost. Umřu! Asi. Tady neumřu, až to zpívám brnění, jako bych asi skapal. Ne! Ještě někam. Ještě mě zapálí, blbe. Po čem zase střílíš? Já nevím, je mi to jedno, umři. Proč se nedávám na ránu, když tam mám šarpne zpětku? Já dělám si už ani ničím ty spawny. To ještě mě zapál. Zase jsem spadl dolů, ježiši, jak já tady to nestáším, ty díry v té podlaze. Tak ty vole, jsem na dně, ne? Nebo ještě to jde dolů. No nevím, kam zjistím, až tam zase spadnu. Tady to vůbec už nevím, kolika patra mám. Takže ještě, počkejte, já to udělám jinak. Hop, jsme dole. Já už spadnou, nemůžu snad. Takže odsaď to budeme teďka likvidovat všechno. Budeme postupovat teďka směrem. Chtěl jsem postupovat nejdřív nahoru, to vyčistě a pak dolů. Vypadá to, že nejde musíme ta... Ještě někam. What? Co je tohleto? Ježiš, tady je ten golem, ty vole, já jsem ještě nic neudělal, ty vole, ale jsem si ještě nic nevzal, ty. Ježe, jak to, že tady je? Menší dotaz. Menší dotaz, jak to tady je, a ještě větší dotaz. Kde je? Evidentně je nasraný, OK. To jsem potřeboval zvířit. Kdyby byl ještě někdo pode mnou. Já jsem asi v říti. A dobrý, on se nemůže. Ale hitle mě, slušně. Jinak. Hop. Musíme odsáhat jen hitler vůbec. Pak tam dolů za ním půjdeme. Na návštěvu.
to bude problém. Nejdřív musím si vylutovat, počkejte, to nedopadne jako minule. Tak, máš po ptákách, šmejde. A on je tady ještě druhý na zombíky. Víte, co je dobrý? Nedokáže zničit ty sleby, jak už bych to musel cípnout dávno. Ale dia, beru, beru, a já mám plno. Nechci, beru. Jinak, tohle chci. Tohle chci, ježiš, tady toho je. Meteority. Knížky si na sebe hodím, recitaci, sleby nepotřebuju. Stavku. Tu chci. Esenci chci. Fénixovo peří, ale ještě se sem proto, no vlastně já se sem proto nevrátím, že on to potom bouchne, že jo. Tohle chci, co chci. Co ještě chci? Ale pěčí půl nepotřebuju. Vezmu si... Tohle peří. Já mám plno, to je problém. Hop. Pojďme si nějakých torček, uděláme další slot v inventáři. Tak. Pustěně blbý. Blbý. A vouci. Pustí. Blbý. Takže nahoře ještě spawnu na zombíky, ok, dobrý vědět. Jožiši. Oh-oh. Počkejte, ke zdi, tak spadnu dolů. A nejhorší, že oni se tam můžou spavnout. Si. Ach jo, moc jsem dál pokoj, počkejte. Já to mám moc, ale ne, tohle chci. Ale tohle chci. Tam rádi chci, tohle je staknu. Počkejte, co staknu? Tohle staknu. Tady ty granáty, ty se, tohle staknu. A jako zbytek asi moc nepotřebuju, ne? Nějaký ty granáty, ty se myslím dá kraftit, ne? A proč jsem dávám ty torče, když to stejně bude zapadnout, ale víš. Tak. Dobře. Tady se špiči. Tebe zám, to je v pohodě. Tady mám další 35. level, tohle staknu. Nic dalšího, počkejte, to jídlo se mi bude hodit. Jinak se tady buguje pavou zase. Jeli to nahoře. Tady nic není, takže to je dobrý. Takže, co potřebuju dál? Co se vezmu dál? Co je tady to? To jsou nějaký zase brnění. Já mám málo místa, já si musím asi vykrátit pomaličku nějaký ten baťoch, ale nevím, jestli na něj mám sulky. Co tady se potřebuju, tyhle? Počkejte, luk? Vezmu lapis. OK. Co dál? Krumpář, když jsi spojen, tak když nemám kovadlinu, tak o ty enchanty přijdu. Což nechci. Forče nechci přijít. Rád bych vzal to maso, ale já ho nestaknu. Co mám dělat? Potřebuji na něco to peří? Asi ne, co? Přece jenom jídlo se mi hodí víc teďka. Peří zatím nepotřebuji. Mrkve mám doma, jdeme dál. Pavouci. Milion pavouků. Ale teď to v pohodě, to můžu stát tady, ale nic neudělaj, blbý. Udělaj. Co děláš? Proč to tady jenom jeden spawner a tam nebyly dva? Nemají být vždycky dva? Pavouk propad? No, co se stalo? Kde se hitnu? Ježiši. A dobře, to staknu, to stak. Ty vole, tady toho je. Železo staknu. Tohle se dá vycraftit, ne? Nevím, něco spadlo. A nevím, kde to je. To bych ještě chtěl. Místo čeho? Co je to za chleba? Potřebuju ho asi ne, co? Tak je mi jasný, že jakmile půjdu na toho golema dolů, že tady to boukne a o ty věci přijdu, a že jako teď si musím pořádně rozmýšlet, co budu brát.
Samozřejmě to takto tak beru. To je samozřejmě, ale... Je, yeah, creeper! Ty vole. Co ten tady dělá? Kde se tu vzal? Teď neexistují spawnery na creeper ani v Hexitu, ne? Já jich měl jít nahoru a zničit ty pavouky, ty sem budou padat. Dobrý, tady nic není. A už jsme podle mě pomaličku nahoře, si myslím. Kaš. Jau, blbý. Má potvoru. Tak, a máte ptáka, nespawnujte se už. Tur, sakra. Já jsem díry všiml, ale už jsem nestihl zastavit. No nic, tak jdeme na zpátky. Ty vole! Skurvený díry, ty vole. Ne, proč to musí být děravý? Je, kdo se tady potom má v tom orientovat? Ještě aby se... Ne, bojuje s příšerama, ještě aby se vyhýbal nějakým pitomým díram. Tady to zase prší. Když nepršel, když jsem dobře to koupil jinam. Pery nestaknu, tohle, tohle, co ještě. Není ti klidně, já to jenom vypnu, ať mě to tady neruší a nelaguje. Ti pak nás čeká souboj s Golemem a narad bych byl zalagovaný. Ale čeká mi hrát nostalgická hudba, tak a ty seš v řití, co? Jsi v řití, v řití, v řití, v řití, v řití seš. Čeká mi hrát nostalgická hudba, že já zabiju tebe, ať mě nerušíš. Tak. Nic, tady jdeme dolů. Asi jo, co? Jo, si počkám, až dohraje ta hudba a pak půjdeme dolů. Tam vždycky kam můžeme něco vzít zase. Už je ne. Jo, tady už je. A pak ho půjdeme zabít. Ještě tady otravuje, co je tady to? Semínka nějaký. No, úplně mě ještě někdo nebyl, že já je tady asi nechám. No jako tady o ty věci se přijde, to je jasný. Říkám, že tak to tady bouchne všechno. Pak možná chtěl nějakou ústupovou cestu, ne? Ještě tady ještě. To pak asi musím vyběhnout nahoru, co? Nebo já nevím, jak to mám potom přežít vlastně. A stihnou vybrat věci, přežít, počkejte, co staknu, ty já staknu, tohle staknu, redstone staknu, co tam ještě bylo, emeraldy staknu, co tam ještě je, co mě zajímá. Třeba bych možná ještě jedno místo potom, no jdem tam. Kudy se žou? Jdeme na něj. Cítneš, píčo. Ne. Musíme rychle nahoru. Ne, tady to je zabarikádovaný. Pryč. Tady to bohužel nestíhám ty věci, aspoň jsme se na ně podívali. Je to začne bouchat. Nemůžu ven? Ne, ještě ne. Co ještě mi výbuchy? Jakože to nebude bouchat, ale budu jenom rád, aspoň si se skočit zpátky pro ty věci potom. Ještě nemůžu ven. Pojď, jak je to hluboko. Tak to začne to bouchat nebo co? Já furt nemůžu ven, ale tam už je venek. Tak co?
nakonec musíme rychle ven. Co to začne bouchat? Já už jsem se vůbec nezlobil. To jsem tady nic neslyšel. Tak. A sám koukám něco na čítě, jak to sám tam na čítě mám pěknýho. Asi nic, co? No. Tak to udělá jednoduše. Vrátíme se domů. Uklidíme tam ty věci, ale pokud to nebouchlo. Což jsem nic neslyšel, takže by to mohlo dopadnout dobře. Tak. Tam vyberneme zbytek těch věcí, co jsem tam nechal. Ty jsem tam celkem líbil a určitě mi se mi hodili. Takže... tam zajdeme pro to ještě. Se jenom vrátím domů, uklidím věci, že mám totálně plno. A už máme koukám na to na 30 minut, 30-47 to tady ukazuje, takže se vrátíme domů. Vezmeme tam věci, pak se vrátíme zpátky, pokud to nebouchne mezi tím ta věž a vybereme věci, co tam jsou a ukončíme to. Hrozně rychle ten exit vždycky utečel, máme koukám nějaká trhlina, je v ní zlato. Tam je zlato, jo, tam dostali, tam možná i opuštěný důl, co mi to zdálo, že jsem tam viděl. Kaš, trhlina na povrchu, OK. Je to opuštěný důl, nebo se mi to jenom zdálo? Ne, je tu, ale hodně zlata. Když si říkal, vzpomněl ten poslední timer z nekonečný série, jak jsme byli v tom Mesa Biomus a tam byl, tam jsem si přinesl asi 6 taků zlata. No dobrý. Tak či máme opuštěný důl, tam určitě jaký bude něco zajímavého, ten určitě jaký nebude klasické jako z klasického Minecraftu. Určitě tam zase bude spousta novýho, ten je úplně jasný. Vypadalo, že je celkem i hluboká, že tam mohla být spousta věcí, že to tady vlastně nehraje roli hloubka. Jo, myslím, že to bude zajímavý, takže... esence, takže tuhle stavky, kam dáváme ty stavky? Tuhle něco, co dál? Speciálně brnění, esence, tohle asi dáme taky tam. Musím říct, že ten golem byl celkem lehký na zabití, což mě celkem překvapilo, popravdě. Na to kolik měl HPček, jsem si myslel, že mi to bude trvat díl. Vlastně stačil mě do něj pak rábouknout a byl mrtvej. Tak. Perly si nechám, bych potřeboval rychle tam tu zdrhnout. Teď uklidíme tohle. Tady máme ještě nějaký peří. Vyspíme se. Ne, jsem ne. To je do hexit věcí. Tak. Ještě nejde spát, ach jo. Co vlastně dáváme sem? Jo, možnosti. Tohle si tady necháme někdy na opravu. A už máme 6,5 dia. Jde spát ještě, ne? Tak a vrátíme se do té věže. A pak to asi už ukončím. Říkám, máme nahrát na 33 minut. A v příštím díle... co, kam jsme mohli se vydat v příštím díle? Chtěl bych zase zkusit nějaký větší dungeon. My ty věže přece jenom je to takový napr, že... tam je ten výbuch, to mě celkem štve, by to nebouchalo, ty věže, jak je to v pohodě, ale tím, že bouchá, tak takový zvláštně, že já bych chtěl nějaký větší dungeon. Čili jsme příští díle zkusili průzkum? Ne. Ne, vlastně minule jsem říkal, že se budeme brzo věnovat stavby baráku, čili že jsem se určitě chtěl díl zkusit nazbírat nějaký věci na barák. A to se mi hodí, ten čípač tady klidně zůstane. Nemám ho, že tady klidně zůstane, a pak ještě uklidíme ten chleba. A teď se vrátím zpátky do té věže. Třeba nebouchla. Což by bylo pozitivní, kdyby nebouchla. Času na to bylo plně dost. Plně to. Takže kdyby to nebylo, že by to nestihlo bouchnout. Ne, radši možná ještě na chvilku počkám. Nevím, třeba půl minuty. Když do půl minuty tam nebouchne, tak... bude dobrý znamení a vezmeme se tam zbytek těch věcí. A pojďme za vodu. Tady je ten první hrát, OK. A tady je ten druhý. Dobře. Perli, ať se rychleji dostaneme přes ten kopec. Ale popravdě fakt jsem čekal, že dneska ten hrát, od toho jsem popravdě čekal trošku víc. Vlastně tam bylo pár zombíků, nějaký skeletoní, hele. Tohle beru. Pochopitelně kolik? 8 ze 3, to je pěkný. Tak. A jdeme se mrknout sem.
Takže jsme u věže. Říkal jsem, když to do půl minuty nebouchne, to by zhruba mělo víc, než dojdu dolů, takže... Načtený ty čanky už jsou. Takže počkejte, že rozhodně se tam zhruba v 35-10, takže... Čekáme do 40. Když se nic neozve, jsme v pohodě. Když jo, drháme. Koukám, že mi zase synchronizovali brnění, tyjo. A mě ta 6.5 to hodně odchází, já to mám přitom na tom Unbreaking 3. Ostatně celkem ještě v pohodě, to ještě příští díl vydrží, ale 6.5 a zmu se za kamerou opravit. No, levely máme, tady to nebude zase takový problém snad. Takže, co pak to tu máme? Páto, že to ještě nebouchá, co? Máme už 50, takže tam můžeme v klidu jít dolů. A nic neslyším. Hele, a ten se tu spawnul. Ve tmy. To není, že by tady byl spawner. Takže jsem tady zapomněl otorčkovat. Nechávali jsme tady ještě něco, jasně, tady už jsme nechávali. Já se upadat ještě opatril, víš, vypadá to, že to nebouchlo. Což mě celkem pomladě překvapuje. Ale když tak mě prosím vás napište, proč to nebouchlo. Já se rád si to přečtu, že mě to viděl, mě by to celkem zajímalo, proč ta věž nebouchla. Proč se jenom... Měla bouchnout, ne? Když to tady napsalo. Tower byl kolaps. Ale... To ještě z toho golema, ne? Klej a papíry. Jasný, tyjo, my jsme tady toho nechali. Takhle, potřebuji toho znám od velmi, ale to není prd. To je to, by mě zajímalo, co dělá. Takže si tam asi inventáře, co by to byla nějaká... Tady koukám, chybí schod. OK, tak věž nebouchla. Dobrý vědět, podzemní věže pravděpodobně nebouchaj. Dobrý vědět. Tak, čili já se vrátím zpátky. A ukončíme ten díl, asi půl lehnout, je půl jedný. No, teďka nějak jsem celý týden stával v 5 ráno. No, celý týden v pondělí ne. V pondělí jsem stával v 7, jak jsem celý týden stával v 5 ráno. Měl jsem, no, a každý den jsem byl někde pryč. Takže, jako, na služebních cestách, takže... No, jsem z toho celkem vyčerpaný, děti dají zabrat. Máme to, a ne, tam dneska nepůjdu už. To se zase necháme na někdy jindy, dáme tu ledovou věž. Nekouká, možná jsou ty vysoký stromy, ne? Tam se ještě chci podívat, že z těch bych si ještě tak postavil barák, jestli tam jsou takový ty oranžový. V příštím díle. Já se nám teďka chci jenom jít podívat. Jsme měli už spawnu, to popravdě furt nevím co je. A tady si páči, tady jsou ty oranžové stromy. Takový ty redwood, nebo jak se jmenuje. Tud jo. Si nepříště tady nějaký natěžím, ustavíme z nich bara. A to jsou oni. To jsou oni, já to nechci kupovat, protože je trikapitátor. Když by se, no tady jsem asi už nevešel, co na tom přece nevšel. Jo, čili to jsou ty redwood stromy, ok, čas, tam skočím ještě rozhodně nějaký načíst a potom se vrátíme tady jenom rovně zpátky domů. Tam se tady chci teďka nějaký načíst. Ještě. Tam hodně nic nevím, tam to co ani ještě nechci. Tady jeden pás takhle. Ok, čili dáme to máme, ještě skočíme tam trošku dolů, tam načíst dozadu. Co tady něco nějak najdeme? Co by nás mohlo zajímat? A ukončíme to. Tak tady máme teda redwood stromy, ok. A tady něco je, tam to šutrový, ne, tam nic není. Je možná nějaká... Ne, to jsem nechtěl, sakra. Je možná nějaká... Nějaká malá věž to vypadá. Takže máme na čtyři, co je tady ten biom, koukám, že není moc velký, ale tady to vypadá, že je další. Na tou pouští. OK, vybydlíme tamhle, to je celkem dálka. No, příštím díle bych to možná viděl na průzkumu objevování, ne. Pokud něco to vykládám. Příštím díl, do příštího dílu se tady natěžím nějaký dřevo.
tomhle biomu. Pravděpodobně to budou, kde pak roste nějaký. Jak mám ukázat třeba tady ten. Tady vypadá, že do příštího dílu se natěžím nějaký tady ty stromy. Pomocí tří kapitátorů to bude sranda. Možná mi při tom párkrát spadne server, nevím. Jsme hráli se jen tak málo spadlo, ale tam jsme měli 4 giga RAM, tady mám jenom gigabyte. Takže možná mě spadne server. Takže proto to udělám za kamerou. A v příštím díle se budeme věnovat stavit baráku. Au, co to je? To je skeleton, no, nějaký negr. Fule, to co ty šmejde malej. What the fuck? Co tam dělal? Vlastně jsem kvůli němu jak ježek. Zde vypadá nechanej ježek, ale pořád ježek. No. A když jsem to skončil, jo, u té stavby baráku, že příští díl stavujeme jenom na stavbě baráku, už mám nábě nějaký nápad, jak by to mohlo vypadat, takže uvidím, co na to řeknete. Doufám, že se bude líbit. Někdy nám dohrála ta hudba, škoda, že se tam nedá teleportovat na ty marky, nebo bych se tam portnu. Tak to musím zase celý běžet. No, to je jedno. Tak. Čím dělá ta stavba toho baráku, čili to ne, čili kdo chce nějakou akci, tak se ji v příštím díle pravděpodobně nedočká. Uvidím, jak to bude časově vycházet, a ještě ani nikdy ten díl budu točit, protože možná teďka o víkendu ho natočím, nevím, ale spíš teďka o víkendu budeme se s Zekinem hrát hodně vodko. Příští týden jsme zase pryč. Zase na služebce, takže tentokrát v Krušných horách. Takže, no, nevím. To je celkem zajímavý, tu kost nechci. Chci šutry a co se můžu dostat. Tak, dobré. Jdeme dál, ne, pryč. Tady jsme si byli na začátku, že jsme tady tu ze začátku šli, mám pocit. Jo, jsme myslím přišli tady z toho zimního biomu. Kreativus, už si založil kreativ svět. No, přepadl je v kreativu, kreativ svět. A chtěl jsem říct, že jsem si v kreativu založil hexit svět. Zkoušel jsem ji tady do toho portálu. Pořádně jsem nepochopil, jako na co to tady je. Jako k čemu to tady zloužit? Tam nic není. Jsi byl někdo tak hodný a napsal nějak čemu ten portál, jako... Byl jsem tam, vím co tam je, jsou tam nějaký stonebriky, nějaký netherbriky, ale vůbec jsem nepochopil, jako co to má znamenat. Jako proč to tu vůbec je? Jako jaký to tady plní účel v té hře, v tom modpacku? Nová dimenze? Je tam 15 bloků a to je všechno. Je mrňavá dimenze, takže tady uklidíme ty dia. No to dáme přepálit, co si uklidíme hexit věci. Není to baťoch? Není to baťoch. Hexical Diamond. O tom jsem mě jednou říkal Lenny, já už si nepamatuju, co mě o něm říkal. Tak, tohle stavku. Dolů jídlo. Dolů. Tohle, tohle, tohle. Za to dáme přepálit, tohle si nechám. Ale mě došly torče. Kde mám torče? Sakra, kam mě zmizely torče, když jsem měl stak torčí, kde jsou? What? Když jsem měl stak torčí, no, viděl jsem si je. Tady nejsou. Dagger nejsou. Kde jsou ty torče? Když jsem měl stak torčí. Nic mi se někam torče, se schválně musím mrknout na video, kdy mě kdy a jakým způsobem mě zmizeli torče. To mě tam vážně zajímalo. Ohoho. Tak no nic, toho si zase... To si s tím za kamerou ještě si pro ně zajdu, ještě to za to si počkám teda. Byla rychlovka. Tak, je zlata. Takže už máme 40 zlata, to se mi líbí. A na to koukám, vyrostl už ten jeden vít, ten druhý ještě ne. A tohle jsem zrovna nechtěl, takže ho. Počkejte, to semínko chci. Neklikal jsem na semínka? Proč jsem dodal ty šípy? Jo. Yeah. Huh, dobrý. Nebo je lak. No, to byl nějaký buk. A už vám tak stejně koukej. Tak jo, děkuji, já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za schynutí, ho fajn se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ho odnotit,
Práci a všechno si ním přečtu, zase nám zapadá slunce, už dneska asi po třetí. Tak teda to. A zase teda někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj!